Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si společně odvodíme vzorce pro napěťový a proudový dělič a řekneme si, k čemu jsou tyto vzorce dobré. Jedná se o vzorce, které nejsou nezbytné pro analýzu oborů, avšak jejich znalost je užitečná a urychluje výpočty. Na zde zobrazeném schématu si odvodíme vzorec pro napěťový dělič. Známe hodnotu napětí U0, velikosti rezistoru a máme za úkol zjistit napětí na rezistoru R2. Nejprve provedeme sečtení rezistorů a poté pomocí Ohmova zákona vypočteme proud protékající obvodem. Nyní, když známe proud protékající obvodem, můžeme zjistit napětí u R2 z Ohmova zákona. U R2 rovná se I krát R2. Za I můžeme dosadit, neboť I rovná se U0 lomeno R1 plus R2. Takže u R2 rovná se U0 lomeno R1 plus R2 krát R2. A tento vztah můžeme upravit do podoby UR2 rovná se U0 krát R2 lomeno R1 plus R2. Z tohoto vztahu je dobře vidět, že při průchodu stejného proudu dvěma rezistory na větším z nich vzniká větší úbytek napětí. Jinak řečeno, napětí je přímo úměrné velikosti odporu. Užitečnost tohoto vzorce budeme demonstrovat na následujícím příkladu. Při analýze takového obvodu pomocí přímé aplikace Kirchhoffových zákonů bychom museli vypočítat celkový odpor obvodu, poté proud tekoucí obvodem a pak z druhého Kirchhoffova zákona určit UR2. Užitím vzorce pro dělič nám ale stačí sečíst paralelně zapojené R2 a R3. Obvod nám přechází do následující podoby, kde již napětí UR2 můžeme vypočítat přímo jako UR2 rovná se U0 krát R23 lomeno R23 plus R1. Jak již bylo zmíněno, vzorec pro napěťový dělič není nutné znát. Jeho znalost nám však i na takto jednoduchém příkladu ušetřila celý jeden krok. Nyní si na následujícím schématu odvodíme vzorec pro proudový dělič. Proud I0 se rozdělí na proudy I1 a I2. Při odvození vzorce vycházíme z toho, že na paralelně zapojených prvkách je stejné napětí a proto můžeme psát I1 krát R1 rovná se I2 krát R2. My známe velikost I0 a velikosti rezistorů R1 a R2 a chceme zjistit velikost I1. Při odvozování si pomocí prvního Kirchhoffova zákona vyjádříme proud I2 z rovnice uzlu A. Takto přepsaný proud I2 dosazujeme do rovnice, která má nyní následující tvar. Provedeme úpravy rovnice. Ze vzorce je vidět to, že elektrický proud je nepřímo úměrný velikosti odporu. Užitečnost tohoto vzorce si ukážeme na následujícím příkladu. Při přímé aplikaci Kirchhoffových zákonů bychom nejdříve museli zjistit celkový odpor obvodu, poté napětí na rezistoru a z Ohmova zákona určit proud I2. Užitím vzorce pro proudový dělič můžeme tento proud rovnou určit jako I2 rovná se I0 krát R1 lomeno R1 plus R2. Opět vzorec není nutné znát, avšak jeho znalost výrazně urychluje analýzu obvodu. V popisu videa jsou odkazy na analyzované obvody simulované na stránce Falstad. Děkuji vám za pozornost.